Vážení studenti, vítám vás u předposlední kapitoly z chemického inženýrství 1, a to je sušení. Nejprve si řekneme nějaké obecné závislosti, obecná fakta, vlastnosti vzduchu, materiálu, pak si ukážeme a napíšeme bilance a poslední bude něco o kinetice sušení. Pokud mluvíme o mechanismech sušení vlhkých sytých materiálů, to znamená nějaká pevná fáze, která je obalena tekutinou, my budeme předpokládat vodu, tak těch mechanismů je spousta. První může být ne podle významnosti, ale prostě, že to mám uvedené jako první, kontaktní sušení, kdy ten sušený materiál leží na nějaké vyhřívané desce, není rozpálená, spíš je teplá, protože materiál by se mohl degradovat a vlastně jenom to teplo pomáhá k sušení toho materiálu. Samozřejmě ekonomicky příliš výhodné to není, trvá to dlouho, ale používá se to pro materiály, které jsou nějakým způsobem chovlostivé, mohly by se mechanicky opotřebovávat, rozpadat, degradovat teplem nebo něco podobného. Dalším typem sušení je mikrovlnné, případně i infračervené záření, to je potom radiační sušárna a to vlastně sušíme pomocí nějakých vln. Může to být výhodné, my se ale nejvíc budeme věnovat konvekčním sušárnám, kde se k sušení používá proudící horký vzduch. Tak, můžeme rozdělit sušárny na kontinuální a vsádkové. Kontinuální, to je jasné, tam proudí vzduch i ten materiál. U těch vsádkových sušáren je potřeba se uvědomit, že v sádkově se dává jenom materiál, když to vzduch proudí, že bychom to tam uzavřeli dohromady a vysušilo se nám to, je samozřejmě nereálná představa. Podle konstrukce máme různé typy sušáren, fluidní, rotační, rozprašovací, proudové, vsádkové, komorové, ty kontaktní, co už jsem říkala, sublimační. Takže tady na tom prvním obrázku, věřím, že tady to nevidíte, ale na materiálu ano, máme vlastně fluidní sušárnu, to znamená, to je nějaká vysoká nádoba, poměrně může být hodně, tam je rošt, na tom roštu je vlhký materiál, vzduch proudí přes takzvaný kalorifer, tam se ohřívá, čili to je ohřívána vzduchu, jak se mění, a přes ten rošt nadzvedává ten materiál a potom vzduch odchází a vzniká fluidní vrstva, v fluidní vrstvě se ten materiál suší. Jsem si zapomněla zapnout stopky, tak pardon, tak ještě jednou chvilku už to je. Druhým typem poměrně robustní sušárny jsou bubnové sušárny, kdy máme vlastně velký buben, v zásadě něco podobného jsou i domácí sušičky prádla. Ten buben se otáčí, proto rotační, tady na obrázcích jsou typy těch bubnů, kdy tam máme nějaké lopatky, které nadzvednou ten materiál a pak padá, nebo jsou tady různé stavby, které vlastně, jak se ten buben otáčí, slouží k tomu, aby ten materiál se někde chvíličku zdržel. Protiproudně jde vzduch a takhle to funguje. Tunelová, něco podobného, právě, že to je něco větší, tohle je z cukrovaru sušárny řízků. Pro nás docela zajímavá může být komorová, protože může být i vsádkového typu, vlastně na nějaké místce přivezeme ten materiál, je tam vozík, na něm jsou jakoby nějaké plechy nebo porézní materiály, na které je nasypaný ten materiál.
to se dá vlastně do celé té sušárny a tam to funguje. Hodně rozšířené jsou rozprašovací sušárny, kdy vlastně přivádíme materiál ze zhora ve formě nějakého roztoku nebo suspenze, vystřikuje a vlastně ty kapičky usychají v proudu vzduchu a potom dole se to odvádí. To je například na výrobu sušeného mléka, pracích prášků, když tam to může být trošičku složitější, protože ne všechny ingredience, například enzymy, snáší ty vysoké teploty, takže některé ty věci se přidávají až později, nebo třeba droždí teďka se takhle dá sušit a tak dále. Tak, takže to byly typy sušáren a nyní docela důležitá věc vlastně říci o jednak tom sušícím vzduchu a jednak i charakterizovat ten materiál. Takže pokud budeme uvažovat jednotlivé složky, tak Ačko vždycky bude voda, Bčko bude vzduch a Cčko bude ten sušený materiál. Zase, podobně jako při extrakci, budeme uvažovat relativní zvonky, protože budeme předpokládat, že buď máme směs materiál voda, anebo vzduch voda, takže vždycky binární. Tak, nejprve si pojďme charakterizovat ten vzduch. Vlastně těch možností máme hodně moc, protože s tím vzduchem se setkáváme a těch způsobů bylo hodně. Nám by bohatě stačil nějaký hmotnostní zlomek, ale přístrojů i způsobů vyjadřování je mnohem více, takže pojďme si to všechno vyjmenovat. Takže pro nás asi nejdůležitější je relativní hmotnostní zlomek. Budeme ho označit jako velké U s indexem A, to znamená, je to obsah vody ve vzduchu. Z definice je to podíl hmotností obou složek, čili MA lomeno MB. My jsme byli zvyklí, že to se dá vyjádřit i pomocí klasického hmotnostního zlomku, tam by bylo VA lomeno 1 minus VA. Druhým způsobem, a ten se plete s tím prvním, je takzvaná relativní vlhkost. Ta se značí φ. Je to definováno jako poměr parciálního tlaku vodní páry k tlaku nasycených pár vody. Vyjadřuje se většinou v procentech od 0 do 100%. 0 samozřejmě téměř není. V běžných podmínkách maximum je těch 100%. To je pravidelná už úplná nějaké tropy, tam bývá vlhkost 90%. My jsme tady zvyklí, v místnostech v zimě bývá 30%, při dešti téměř 100%, běžně 60-80%, závisí na dalších parametrech. Dá se různými způsoby spočítat, nebudeme to tady se uvádět vzorečky, protože těch možností nemáme. Tak dále, co budeme potřebovat a hodně s tím budeme pracovat, je entalpie. A používáme měrnou entalpii, budeme ji značit písmenkem I s indexem A, a to je vlastně entalpie toho vzduchu vztažená na kilogram suchého vzduchu, to znamená H lomeno NP. Tu entalpii vzduchu klasicky máme binární směs, můžeme vyjádřit jako MAHA plus MBHB a říkali jsme, dělíme NP.
HA plus, tady se nám to vykrátí HB. No a vlastně dá se odvodit, u vody předpokládáme, že ta entalpie je dána ohřevem kapaliny plus vypaření, takže budeme tady mít u A H výparný plus by tady bylo u A nějaké CPA, ale tady to musíme malinko ještě potom upravit. No a vlastně pak nám tady chybí ještě entalpie B, to je vzduch, teď nějaké CPB a kráter T. Tady tenhle ten vztah, jak jsem ho zatím napsala, není konečný, protože musíme uvažovat ještě vlastně to, že to máme v těch relativních zlomcích, takže vlastně tady to můžeme nějakým způsobem vytknout a jsou tam jakési relativní entalpie. To v tuto chvíli pro vás není důležitý. Důležitý je, že vlastně můžeme uvažovat nějakou nezávislost, máme běžné tlaky, běžné teploty, takže za výparné teplo se dosazuje hodnota 2500 plus a za entalpie, víte, že tady je jiná hodnota, než jsme zvyklí pro vodu, těch 4200, 1,91 a plus 1,01 krát T. Vadí mi tady, koukám kurzor, nebo mě tam pryč. Tak. Takže toto je vzoreček, jak se dá spočítat měrná entalpie, měrná, tedy vstažená na kilogram suchého vzduchu, když známe relativní hmotnostní zlomek vody a teplotu toho vzduchu. Tak, to je první, tady to smažu. Zmínili jsme teploty, takže další parametry, které u vzduchu používáme, jsou různé teploty. Takže jedna je to klasická teplota, tak jak jsme zvyklí, naměříme teploměrem. Pak ale existují ještě další teploty a my si uvědeme, tam mám tři, ale uvědeme se dvě, teplota rosného bodu a teplota vlhkého teploměru. Možná začnu teplotou vlhkého teploměru, značí se T s indexem dvojité T a je to vlastně představa, že bychom ten teploměr obalili vlhkou tkaninou za nějakých ustálených podmínek. Ta tkanina by byla vlastně udržována pořád vlhká, pořád by se odpařovala voda a dochází bychom nějakého rovnovážného stavu, tak ta teplota, kterou bychom naměřili, je teplota vlhkého teploměru. Tady je vlastně klasický teploměr, dává se to do takového, říká se tomu košilka, vlastně, která se udržuje vlhká. No a samozřejmě teplota vlhkého teploměru je nižší než ta teplota vzduchu. No a pro nás ještě je důležitá teplota rosného bodu TRV, případně TD, point. To je teplota, kdy je dosaženo 100% nasycení vzduchu. A my si za chvíli ukážeme, že to má právě spojitost i s teplotou vlhkého teploměru. Tak, za běžných podmínek my většinou jsme schopni měřit
nějakou teplotu, vlhkost, méně už ten relativní hmotnostní zlomek vody, ačkoliv bychom ho potřebovali. Takže historicky byly vyvinuty různé nástroje, jakým způsobem tyto veličiny mezi sebou přepočítávat. Tady na přednášce si ukážeme to nejstarší řešení, takzvaný Ramsingův diagram. Najdete ho buď jako přílohu papírových tabulek, nebo elektronicky na našich e-tabulkách, jedna celý nebo v detailu. No a pak tam máme další nástroje, které jsou popsány v dokumentu na e-learningu a jsou to různé programy, jak už nějaká makra v Excelu nebo v JavaScriptu, prostě různé metody, které jsou možné. Vždycky je potřeba zadat dvě hodnoty a z nich se dá odvodit to další. Tak, takže pojďme si představit ten Ramsingův diagram, který je poměrně na první pohled hodně nepřehledný. Tak. Takže má vlastně jakoby dvě části, pravou spodní a levou horní. Co je všude stejné, je, že na ose X je relativní hmotnostní zlomek vody, účko. Na některých těch exemplářích se poměrně špatně odečítají, že to tady není moc vidět, měřítko na ose X, já si tady něco naznačím a byla bych ráda, kdybyste si uvědomili, že ty čísla, která tady jsou, jsou relativně malá. To znamená, já nevím, žádná celá, 0, 1 a tak dále, končíme na 14% relativních a nikdy jsem neviděla, že by takto vysoká vlhkost tam byla. Představte si, že by tady ve vzduchu bylo jakoby 14% vody. To samozřejmě není možné, takže my se většinou pohybujeme někde tady v této oblasti výšší. Ten relativní hmotnostní zlomek u A je vyjádřen pomocí čar konic k ose X. Další, co tady je uvedeno, je tlak nasycených par vody, vezmu zelenou, je to stejné. A to je vlastně ta čára tady, já jsem ji zvýraznila zeleně, a odečítá se to na pravé straně. Takže když bychom měli u A rovno tomuto bodu, pojedeme nahoru a odečteme vpravo. Jo? Zase tady 0,13, průsečík a jeden sem, odečteme nějakých 140 krát 10 na druhou oskalu. Takže to je účko a tlak. Další jsou teploty. Já se tady smažu. A ta klasická teplota, tak my ji známe, je vyjádřena vlastně takto čarou, přímkou, nejsou to křivky. A zase je vlastně ta teplota uvedena těsně nad tou čarou, to znamená třeba tady bude nějakých 100 stupňů, tady bude třeba 60. Takže to jsou teploty. No, další čáry, teď je tam poměrně hodně, jsou ty vlhkosti. Já to možná se smažu. A nejdůležitější, mám zrovna takovýhle tvar, je vlhkost 100%.
vyšší vlhkost být nemůže. Takže to je tato modrá čára dole. A potom tam máme další, já nevím, tady třeba 50%, 30%, úplně mi to nesedí, ale jsou to prostě tyhle ty křivky, které začínají tady v tom levém spodním rohu. Tak, předposlední čára, to je plná čára. A ty plné čáry jdou vlastně takto. A to je ta měrná entalpie. A začínají vlastně tady. Ta čára jde pořád nahoru, pak tam jsou ještě čárkované čáry, toho si nevšímejte. Entalpie se odečítají zajímavým způsobem. To znamená, jedna je to vlastně ta klasická osa Y a měřítko je napsáno vlevo od grafu, ale zároveň to teda pokračuje ještě nahoru. Ten výpočet není úplně ideální, nebo odečet z grafu, doporučuju přepočet klasickým způsobem s kalkulačkou. Tak, no a poslední čáry jsou teploty vlhkého teploměru a prosné vody. Si ukážeme takto. Tady máme tu 100% vlhkost a na ní máme vody. Zase už se to hledá. Jsou to takové malé černé tečky, kde končí čárkovaná čára. Takhle. A tyhle ty černé tečky jsou právě ty rosné body. Z definice je to vlastně 100% nasycení. No a ty čárkované čáry jsou teploty vlhkého teploměru. Ta teplota vlhkého teploměru závisí právě na té vlhkosti. Když máme vlhkost 100%, tak teplota vlhkého teploměru je totéž, co rostlý bod. Na e-learningu máte připraveny vlastně materiály, řešení těch příkladů, kde všechno tohleto máte nakresleno, vysvětleno, takže snad to pochopíte. A samozřejmě můžete použít i jiný software, to znamená nějaké jiné ty metody, je tam zmíněno asi 4 další, jak prostě to můžete využívat. Co je důležité, je, že vlastně z těch údajů o vzduchu my vždycky potřebujeme relativní hmotnostní zlomek a z něho potom měrnou entalpii. Dost často je to spojeno právě s teplotou. Takže pro entalpické bilance potřebujeme tuto trojici, nebo hlavně teda relativní hmotnostní zlomek a teplotu, abychom dokázali spočítat měrnou entalpii. Takže proto jsme si to ukazovali. Tak, pro jistotu končíme první část a za chvíli pokračování. Tak, chybí ještě popsat materiál, takže tam využíváme také samozřejmě relativní zlomky, ale nazveme ho, označíme si ho velkým dvojitým V, a relativní hmotnostní zlomek vody v materiálu VA je tedy hmotnost vody lomeno hmotností toho materiálu, čili MC. No a zase budeme potřebovat relativní měrnou entalpii, tu zase budeme značit indexem I, dáme si tam třeba nějaký apostrof, nebo jinak zase je to entalpie lomeno tím suchým
materiálem MC, dá se vyjádřit jako MAAA plus MCHC lomeno MC. U té vody tam je potřeba si uvědomit, že je to kapalina. To znamená, nevypařujeme a vlastně jenom ji ohříváme. Takže dá se to potom upravit, MA lomeno MC je zase V. A tady máme tepelnou kapacitu Ačko plus, tady bude tepelná kapacita Cčka a vynásobeno teplotou. Takže to je o něco jednodušší. Co se týče té vlhkosti v materiálu, tak my samozřejmě jsme schopni odsušit takzvanou volnou vodu, která je na povrchu. Ale voda tam může být i takzvaně vázaná, buď je to v florech, což většinou označujeme jako kapilární vlhkost, nebo tam může být vázána nějak chemicky hydráty, nebo může být v buňkách, pokud máme nějaké mikroorganismy nebo živé hmoty. Tuhle vlhkost samozřejmě neodstraňujeme, takže my na povrchovou nebo volnou vodu se zaměříme potom dál při té kinetice a tak dále. Tak, druhá část je bilance. A tam budeme uvažovat jednak bilance hmotnosti a bilance entalpickou. Nejprve pro ty kontinuální sušárny. Ono i pro ty vsátkové poměrně podobné, ale rozdělme si to. Tak, bilanční schéma. Máme vlastně kalorifér, to jsem říkala, že je to jakýsi výměník, kde ohříváme vzduch, suchým vzduchem toho moc nevysušíme. A potom máme sušárnu, tam výměně, kterou už nevýše. Tak, přichází nám tedy vzduch a můžeme, když to převedeme na relativní zlomky, uvažovat MB jako tok vzduchu, který se nemění. Do sušárny nám zároveň vstupuje a vystupuje materiál MC. Máme kontinuální sušárnu, to znamená toky. Tak, co se týče dalších vlhkost. UA0, UAI. UA0 tím myslíme úplný vstup. UAI je vstup do sušárny. Zároveň je to vstup z kaloriféru, ale UAI do sušárny a UAE je výstup ze sušárny. Já jsem říkala, značíme to, že do toho kaloriféru nám vstupuje nějaké teplo, ohříváme ten vzduch. To znamená, nám musí platit, že vlhkost toho vzduchu při průchodu kaloriferem se mění. To znamená UA0 rovná se UA1. V té sušárně se ta vlhkost logicky měnit musí. Co se týče materiálu, jsme říkali velké V, čili V a I, V a E. Tak, z dalších máme teplotu, takže T0 nechtě vstup do kaloriféru, TI vstup do sušárny, TE výstup ze sušárny, pardon, T s čárkou a TE s čárkou jsou teploty na vstupu výstupu toho vlhkého materiálu a postupně ještě entalpie H0 je, I0 je entalpie měrná
vzduchu na vstupu do kaloriferu. I je entalpie na vstupu do sušárny. IE na výstupu ze sušárny. A pro ten materiál taky Ička, ale s čárkou. Takže to je popis. A na co jsem myslela, je, že mi tady ještě chybí teplo do sušárny. Samozřejmě můžeme dodávat a může nám i odcházet nějaké ztrátové teplo. Co se týče té sušárny, tak tam máme vlastně dva speciální typy těch sušáren ohledně vlastně entalpické bilance. A první je takzvaná ideální sušárna. A pro tu ideální sušárnu platí, že pro vzduch ta entalpie na vstupu rovná se entalpie na výstupu. Zní to divně, ale co se vlastně děje s tím vzduchem? Tady na vstupu má vysokou teplotu a malou vlhkost a na výstupu je to obráceně. Nižší teplota a vyšší vlhkost. No a vlastně se to mezi sebou vyrovná, takže tyhle dvě entalpie jsou shodné. No a poslední typ sušárny je takzvaná adiabatická sušárna. No a ta platí, že vlastně nedodáváme žádné teplo a zároveň ani žádné ztrátové teplo. Jo, to znamená, pak, když máme adiabatickou sušárnu, tak vlastně tady všechny ty entalpie se mezi sebou vyrovnají. Takže to je ten popis, já to tady trošičku umažu. A jak bude vypadat vlastně hodnostní bilance? Takže tady můžeme uvažovat jenom vlastně sušárnu jako takovou. Tady víme, že ty vlhkosti jsou stejné. No a je to podobné jako extrakce. Můžeme to napsat černou. Takže vstupy máme MB krát UAI. Druhým vstupem je MC krát VAI a to se rovná výstup MB UAE plus MC VAE. Pokud to převedeme, abychom MC měli na jedné straně, MB na druhé straně, tak budeme mít MB a E minus UAI se rovná EC VAI minus VAE. A zároveň toto se rovná jakési delta MA, to znamená ta vlhkost, která přejde z materiálu do vzduchu. Tak to byl tenhle horní vzoreček, hmotnostní bilance a nám chybí ještě entalpická bilance. A tu si rozdělíme. Tohle si to trochu umažu, mám tady málo místo, se moc prosto. Takže první je bilance toho kaloriferu, to znamená, jaké teplo musíme přidávat, aby se nám ten vzduch ohřál na požadovanou teplotu. Takže QK rovná se, máme MB a je tady jenom rozdíl entalpii IE minus I0. Tak, to je kalorifér, to je poměrně jednoduché. No a entalpická bilance sušárny není příliš složitější, zase všechny vstupy. To znamená MB krát I na vstupu, čili vzduch na vstupu, plus
plus MC krát materiál na vstupu, to jsou ty čárkovaný, plus přidáváme teplo, se rovná výstup, MB UAE plus MC VAE plus případně nějaké QZ. Takže pokud chceme teplo mít na levé straně, Qčko se tedy rovná MB UAE minus UAI plus MC VAE minus VAI plus QZ. To tady ta rovnice. A mám tady blbost, ale všimla jsem si poměrně rychle, takže prosím vás, tady jsem zmotala hodnostní a entalpickou bilanci, takže já se omlouvám. Takže ještě jednou, máme entalpickou bilanci, takže na vstupu jsou vnitřní relativní energie, ička, a na výstupu samozřejmě musí být taky. Takže IE a IE s čárkou. A když to dám dohromady, tak tady budeme mít IE minus I a v materiálu budeme mít IE s čárkou a I s čárkou. Tady v materiálech nemáme čárkované hodnoty, ale máme tam index M, pardon, zpátky. Tak, jinak to bylo dobře, nebudu to celý přetáčet. No, co stane, kdybyste tady byli vy, tak mě na to upozorňujete, že jsem myslela na něco úplně jiného. Takže entalpická bilance, sušárny, kontinuální, měly by tady být samozřejmě všude. Tečky. No, obojí na teče. Co se týče vsádkové sušárny, tak tam je to velice podobné, akorát nám materiál zůstává na místě. To znamená, já se to představím tak třeba u té lískové sušárny, že na vozeji dáme ten sušený materiál vědomě do sušárny, okolo bude proudit vzduch, bude to tam po nějakou dobu, které říkáme doba sušení, a když je dostatečně suché, tak zase s tím vyjedeme pryč. Hmotnostní bilance se téměř nemění, jediné vlastně tady musíme uvažovat i ten časový člen, já se to možná malinko zmenším, aby se nám to vešlo na jednu tabuli. Obrázek zůstane stejný. Takže zase budeme mít kalorifer, z kaloriferu to půjde do sušárny a vzduch bude odcházet, ten teda bude péci, nebo bude to kontinuální proces, a ten materiál tam budeme mít nějakou omezenou dobu. Vlastně tady můžeme to celkové množství vzduchu MB uvažovat jako nějaký ten tok krát doba sušení. To si označíme tam. No a ta hmotnostní bilance potom bude následující. My jsme si byli zvyklí na levou stranu dávat vlastně množství vzduchu, takže budeme mít MB krát tau. Předpokládáme, že ty vlastnosti toho sušícího vzduchu se nemění, to znamená, tady je to U a I a a E zůstává stejný, takže tady bude U a E minus U a
uhlí. A na pravé straně máme ten materiál, nějaká konstantní hmotnost MC a V a I minus V a E. Takže jediná změna proti té vsadce kontinuální sušárny je, že zde máme ještě ten časový člen. U té entalpické bilance by to vypadalo vlastně úplně stejně, to znamená Qčko rovná se pro vzduch, tady budeme mít mb krát tau a ty entalpie, které jsem před chvíličkou hezky zmontala, takže máme výstup IE minus I plus MC, to je ten suchý materiál, a tam bude IE s čárkou minus I s čárkou plus případně nějaké zase ztrátové teplo, které je potřeba u kaloriferu, ta lednice dostává analogická. Takže toto jsou bilance vsádkové i kontinuální sušárny a nám zbývá poslední část, doufám, jo. A to je ještě vlastně takové nějaké další pojmy, které se k těm bilancím vztahují. Jsou tři. Prvním z nich je měrná spotřeba vzduchu. Měrná proto, že to vztahujeme vlastně na nějaké poměrné množství a to je odsušený 1 kg vody. Takže značí se to L-kem, ale pokud vám to moc připomíná jedničku, tak si to případně můžete označit jinými písmenky. Většinou tohleto uvažujeme samozřejmě u vsádkové sušárny, takže měrná spotřeba vzduchu, ta celková spotřeba vzduchu je mb krát tau, čili ten objemový hmotnostní tok, krát čas, doba sušení a vydělíme to hmotností odsušené vody, čili delta ma, a dá se to vyjádřit i pomocí relativních hmotnostních zlomků vody. Tak, další pojem, zase nějaká měrná, tentokrát měrná spotřeba tepla, tak to už je ten index jasný, je Qčko, a zase je to množství tepla, které spotřebujeme jednak v kaloriferu, jednak v sušárně, na to, abychom zase vysušili kilogram vody. Takže to Qčko je Qk plus Q lomeno delta ma, vždycky vstaženo na 1 kg. No a poslední je tepelná účinnost, to znamená, jak účinně vlastně vynakládáme to teplo. Účinnost jsme byli zvyklí mít etat, měli jsme to u čerpadel a neplést s viskozitou. A vlastně je to výparné teplo vody, to znamená, kolik potřebujeme lomeno tím Qčkem. Čili kolik skutečně vlastně vynaložíme. Výparné teplo je vstaženo na 1 kg, to Qčko taky, takže nám z toho jedna podíl, to číslo bývá velice malé. Tak, no a zbývá opravdu poslední část a to je ta kinetika a to zase bude v další bloku. Tak, v třetí části se bude
budeme věnovat kinetice sušení ve vsádkových sušárnách, protože většinou potřebujeme spočítat dobu sušení. Tam je zapotřebí si nejprve definovat rychlost sušení, což si můžeme představit jako jakým způsobem se nám odvádí vlhkost, čili hmotnostní tok vlhkosti, lomeno nějakou plochou, to znamená jednotky toho fí jsou kilogram na metr čtvereční za sekundu. Ta plocha ale je plocha vlastně toho fázového rozhraní kapalina plyn. Pojďme se to ukázat tady na těch obrázkách, je to takové pofidérní, nechť máme nějakou levitující kuličku materiálu, ten materiál je porézný, ten jeden por je tady naznačen tím modrým trojúhelníkem. A na začátku tu částici máme obalenou dostatečnou vrstvou vody. Takže představte si, že teda máme takovou nějakou kuličku. Ta plocha toho fázového rozhraní je vlastně plocha té větší koule. A to se nám odpařuje. Ta rychlost sušení samozřejmě je dána nějakou hnací silou, takže máme jakýsi koeficient přestupu hmoty, vlhkosti a tady máme vlastně rozdíl to UAV minus UA, rozdíl relativních hmotností vody. To UAV je těsně vlastně u toho materiálu, takže tady a účko je potom vlastně rovnovážná vlhkost toho vzduchu. Čili jaký je vlastně rozdíl, jak rychle se tam snaží ty koncentrace vyrovnat. Tak, takže to je rychlost toho sušení a teď nám jde vlastně o popis toho, co se tam děje. Na začátku vlastně začínáme sušit a odpařuje se nám voda a v zásadě se zmenšuje tady tahle ta vrstvička a víceméně teploty se nám nikdy nemění a prostě jenom se zmenšuje vrstva té vody. Až nastane situace tady na tom druhém obrázku, kdy ta vrstva té vody je natolik stenčená, že se nám může objevit první suché místo. Jakmile se totiž objeví suché místo, tak se nám začne ohřívat i ten materiál. V tomto případě vlastně veškeré teplo bylo spotřebováno na odpaření vody, ale tady, jakmile se objeví první suché místo, tak první vlastně ta část toho tepla se začíná spotřebovávat i na ohřívání té částice. No a úplně na konci vlastně máme vysušenou veškerou tu volnou vodu, tu povrchovou vlhkost a maximálně, co nám může zbýt, je nějaká rovnovážná vlhkost, která nejde odstranit sušením, to je voda, která je vázána fyzikálně v pórech nebo chemicky. My si vlastně tyhle ty děje rozdělíme na dva, první a druhé období. Čili to první období je, než se objeví první suché místo a druhé období je už do toho vysušení konkrétní částice. Jo, to už potom nejde odstranit sušárně a nebo druhá varianta je, že se dostaneme na vlhkost toho vzduchu. Když bychom si nakreslili ten levý obrázek, já tady budu kreslit pomocerom, tak máme rychlost sušení, to je to phi A, v závislosti na vlhkosti toho materiálu, na Včku. Jo, ne na účku, ale na věžku, na vlhkosti materiálu, že to se nám měří mnohem lépe. Tak, začínáme tady na nejvyšší vlhkosti. Já tady napíšu start, tak se to pamatuje.
No a na začátku ta rychlost toho sušení se nám nemění. Jo? Odpařuje se jenom ta voda, nic se neděje. No a potom, když začínáme vlastně ohřívat i ten materiál, tak dochází k tomu, že se ta rychlost snižuje a když ho vysušíme, tak rychlost sušení máme na nule. Takže to první období je zde. Taky se mu říká období konstantní rychlosti sušení. A druhé období je tam, kde ta rychlost klesá, čili období klesající rychlosti. Takže to je první graf. Druhý graf, ten může být menší, to je o tom, jak se mění teplota toho materiálu v závislosti na době sušení třeba nebo na vlhkosti, ale lepší ta teplota na čase. Tak, na začátku máme vlastně nějaký malý nárůst, nepatrný, jenom aby se nám to ustálilo, a pak vlastně máme teplotu konstantní, to jsem říkala o první období, veškeré teplo se nám spotřebuje na odpaření. V druhém období nám teplota toho materiálu stoupá, no a může vystoupat maximálně na teplotu toho vzduchu, čili pak se zase ustálí. Takže tady ta vlastně počáteční teplota, pak je nějaké ustálení v tom prvním období a končíme na teplotě vzduchu. A zase ten nárůst té teploty je v tom druhém období. No, poslední graf, který se nakreslíme, a já to pak tam někde nebudu, jsou tam všechny, je, jakým způsobem se nám mění vlhkost toho materiálu v čase. Takže tady a v čase. Tak, začínáme na nějaké počáteční vlhkosti. To je VA 0. Pak nám ta vlhkost klesá lineárně. To je to první období. Jo? Konstantní rychlost, vlastně jenom se odpařuje ta vlhkost, jakoby, který je hodně, ne ty povrchový, úplně prostě těsnýho materiálu. První období. A pak je jakýsi zlom, kde už to nejde lineárně dolů, ale začíná, a to ještě trošičku stáhnu, to vypadá realisticky. Tak. A vidíme, že tady už ten lineární pokles není, mě se to nepodařilo nakreslit ještě úplně ideálně, já se omlouvám. Dáme to tady víc kolmo. Tady to zastavíme. Jo, teď to vypadá lépe. Takže VA 0 je ta počáteční. Úplně na konci to nemusí dojít úplně do nuly, když to většinou aproximujeme nulou, ale tady máme nějakou rovnovážnou vlhkost. Tu budeme značit jezdičkou. Co to znamená? Buď je ten materiál porézný, to znamená, tu kapilární vlhkost nemůžeme odstranit, anebo je vlhkost vzduchu nezanedbatelná, takže dosušíme na vlhkost vzduchu při většině výpočtu. To můžeme zanedbat, ale nechme to tam. No a pro nás je ještě důležitá vlastně ten zlomový bod a tomu říkáme kritická vlhkost. V a C. No a v
té kritické vlhkosti nám vlastně to první období přechází na to druhé období. Tak. No, takže tady vlastně máme ty stejné obrázky, které jsme kreslili. A máme tady ještě jednu novinku, a to je vlastně, jakým způsobem se nám mění ta relativní vlhkost, nebo ten relativní hmotný zlomek vlhkosti v čase. Čili dV podle dτ. A toto nazýváme měrnou rychlostí sušení. Čili φ toto jsme měli jako klasickou rychlost sušení, to znamená tok vlhkosti na plochu, podotýkám ještě jenom, není to plocha sušárny, ale plocha fázového rozhraní, což se ne úplně ideálně vždycky zjišťuje, ale tahle ta měrná rychlost sušení dV podle dτ, to se dá zjistit poměrně snadno a dobře. Tak, pojďme to ještě jednou shrnout. První období sušení. Vypařuje se voda okolo toho materiálu, to znamená v té velké vrstvě. Nedostane se zatím ještě vzduch k tomu vlastnímu materiálu. Rychlost sušení je konstantní, to je toto. A teplota toho materiálu se nemění, to je taky důležitá informace. Vlastně ten materiál má teplotu vlhkýho teploměru. Jo, je obalen vodou, konstantně se to vypařuje. První období končí tedy, když máme kritickou vlhkost. To znamená, vlhkost toho materiálu musí být někde v intervalu počáteční vlhkost, kritická vlhkost. Druhé období materiálu, druhé období sušení. Teplota materiálu stoupá na teplotu toho sušícího vzduchu maximum, z toho jde. Rychlost sušení klesá, nulová, když to sušíme. Teplo se spotřebovává teda jednak na vypaření té povrchové vody, ale zároveň i na ohřev toho materiálu. No a druhé období končí, když teda to dostaneme na rovnovážnou vlhkost. Vlhkost toho materiálu je teda mezi kritickou a rovnovážnou. Tak, to smažeme. No a pro nás, já jsem to už na začátku říkala, je důležité vlastně spočítat dobu sušení u těch vsádkových sušáren, protože vlastně potřebujeme vědět, jak dlouho máme dávkovat vlastně ten vzduch, tak, abychom se dostali na tu požadovanou vlhkost. Pro ty výpočty si můžeme představit nějakou jednoduchou komorovou sušárnu, kdy vlastně tam přijedeme s nějakým tím vozíkem v kaloriferu, ohřeje vzduch, ten nám tam přijde, bude nějakým způsobem cirkulovat a pak zase odejde. Bude předpokládat, že u vzduchu budeme mít pořád stejnou teplotu střední a zhruba nějakou střední vlhkost, to znamená, nebude se nám měnit koeficient přístupu a kráčko. Jo, proudí dostatečně rychle. U toho materiálu vlhkost klesá z nějaké počáteční hodnoty V a 0 na nějakou konečnou V a tau. Ta celková hmotnost vody, která se nám může odpařit, delta A je EC V a 0 minus V a T.
tau. Čili ještě jednou, to tau je na konci. No a my můžeme předpokládat zase nějaký zjednodušený mechanismus, to znamená, že DMA podle DP, to znamená rychlost vlastně odsušování, je zhruba konstantní, rovná se minus MA s tečkou. No a vlastně můžeme ještě uvažovat i nějaké zjednodušení pro tu rychlost. Takže definovali jsme si tu měrnou rychlost Nko NA, že je minus, to jsem tam předtím možná nepsala, minus dBA podle delta, čas roste, Včko nám klesá, takže tam musí být minus. A vlastně z definice pro tu klasickou rychlost sušení je to Fi, může být s indexem zase A, krát S, lomeno MC. To S je vlastně nějaký ten povrch, MC je hmotnost toho materiálu a tady vlastně tento podíl značíme jako AC a je to měrný povrch sušeného materiálu. No a vlastně pokud vyjádříme N jako funkci toho relativního hmotnostního znovu vlhkosti V, tak tomu říkáme sušící křivka. No a na nás teďka je vlastně odvodit ty nejjednodušší vztahy pro výpočet rychlosti sušení pro první a druhé období. Tak, to můžeme schovat a začneme tím prvním období. To je nejjednodušší. Platí nám tato rovnice a my jsme si říkali, že v prvním období sušení to MA je konstantní a nemění se. Jo? Vlastně veškeré teplo se spotřebovává na odpaření vody, teplota materiálu se nemění, rychlost je stejná, to byl tenhle obrázek pro vlastně i NK. A čase, tady máme konstantní rychlost, pak klesá. Tak, v zásadě můžeme poměrně jednoduchým způsobem toto upravit, takže d tau máme minus 1 lomeno ma krát dva. Můžeme integrovat od nuly do tau a tady budeme integrovat od V a 0 do V a tau. A z toho dostáváme, že doba sušení N je konstantní, takže to můžeme vytknout. 1 lomeno N a integrál z DVA je vlastně rozdíl a aby jsme se zbavili toho mínusu, přehodíme a dostáváme V a 0 minus V a tam. Tak, takže tady dáme index 1 a bude to značit dobu sušení pro první období. Tady vlastně máte ještě další úpravy téhož stavu, když budeme mít vyjádřenou jinou rychlost sušení, takže přes to Fi, anebo tu měrnou rychlost, tam se dá i vlastně vložit plocha té sušárny, pokud bychom uvažovali konstantní poměr sušeného materiálu a sušárny. Tak. No a nám zbývá to druhé období. A tam už je to trošičku složitější. Zase si to nakreslíme. Máme průběh NK
zase první období necháme a budeme se zabývat tím druhým obdobím. To znamená, tady vlastně máme kritickou vlhkost V a C a jedeme dolů, kde máme rovnovážnou vlhkost. Na tom grafu samozřejmě to nemá, ty body tomu odpovídají. To druhé období je tedy tady a my vlastně dokážeme to vyjádřit jednoduše pouze tehdy, pokud předpokládáme lineární pokles. Jo, když si zase představíme ten stejný postup jako v předcházejícím příkladu, tak doba sušení v tom druhém období je integrál 1 lomeno ma dva, kdy vlastně jedeme od zase nějakého V a 0 do V a tau. Tady je potřeba si ještě uvědomit, že to V a 0 je vlastně menší než ta kritická vlhkost, to je prostě někde tady. Tak, N-ko ale konstantní rozhodně není. Tady je vidět, že nám klesá. No a my se můžeme to nějakým způsobem zjednodušit, když budeme uvažovat lineární průběh a tu rychlost sušení si vyjádříme pomocí rychlosti sušení pro tu kritickou vlhkost, to znamená tady v tomto bodě. Tak, nebudu odvozovat a v zásadě tady jenom opíšu ten výsledný vztah. Tau 2 je VAC minus VA rovnovážné, to znamená, to jsou tady tyhle ty vlastně dva mezní body, pro které určujeme tu rychlost sušení, lomen NKM, NA, ale tady by mělo být Cčko, krát logaritmus, a tady je zase podíl, že tady to se dá, tak dá se odhodit, a já se teda trošku pomůžu, VA 0 minus VA rovnovážné, tedy maximální rozdíl, a dole ve jmenovateli je VA tau minus VA rovnovážné. Když bychom to ještě nakreslili, možná by to bylo jasnější do toho grafu pro Včka v závislosti na čase. Tak, tady máme kritickou vlhkost V a C. Tady máme nějakou rovnovážnou vlhkost, úplně se mi to nepovedlo, aby to byla rovina. No a to VA0 a VA tau máme někde mezi. To znamená třeba tady máme VA0 a tady máme VA tau. To znamená jenom v tom druhém období. Takže tady je vlastně, máme ten maximální rozdíl a tady potom nám vystupují reálné hodnoty na začátku a na konci. Tak. No a nejčastější případ ale je, že začneme v prvním období a skončíme v druhém. Zase pojďme si to nakreslit. Kritickou vlhkost, tady mám rovnovážnou. Červeně si naznačme
kde začneme. Takže VA 0 je ta začáteční a konečná VA tau bude někde mezi kritickou a rovnováží. Takže v zásadě kombinujeme ty dva vzorečky, které jsme měli předtím. To znamená, tady máme obě dvě doby sušení, obou dvou nám vystupovala ta měrná rychlost, takže ta tam zůstane 1/LA. Dám tam to Cčko, pro to první období je to samý. A první období je vlastně od VA0 do VAC. Takže tady bude rozdíl VA0 minus VAC. To je analogie pro to první období předcházející slide, kdy tady jsme měli VA0 minus VA tau. Když máme to spojený, končíme kritickou vlhkost. A přidáme tu druhou bubku pro to druhé období a zase začínáme tentokrát kritickou a maximum, kam můžeme dojet, je rovnovážná. Takže tady je VAC minus VA rovnovážná a zase tady ten logaritmus a tady je zase VA kritická minus VA rovnovážná lomeno konečná VA tau minus rovnovážná. Jedna závorka, druhá závorka. Ten vztah je dost jasný. Počáteční vlhkost VA0 je v tom prvním období, takže se objevuje v té části vzorečku pro první období. A konečná vlhkost VA tau je zase v té druhé části toho vzorečku a jinak se ta vlastně vyskytuje hlavně kritická a rovnovážná vlhkost. Takže tímto způsobem můžeme spočítat dobu sušení. Ještě jednou opakuju, ty předpoklady byly, že vlastnosti toho sušícího vzduchu jsou konstantní, že má zhruba stejnou vlhkost a že ta rychlost nám klesá v tom druhém období lineárně, že tam prostě nejsou nějaké divné průběhy. Tak, to je celé. Takže tímto končíme sušení, no a příště nám zbývá poslední a to budou reaktory, probereme vsádkové.